Count it out. Thank you.
Já jenom připomenu, že nějaká Marie tady má pořád peněženku, je v ní úplně všechno. She's out. Máme před sebou poslední třetí okolo. Pozbuďte českého borce! President Edwin van Os, come into the ring with our $30,000. So, in this last fight and first final of Enfusion tournament, the winner is